nové video na tomto kanále. No a dneska to bude historicky náš první DIY. No a ukážeme vám, jak si můžete s námi společně vyrobit parakordový obojek pro vašeho pejska. Vypadá to podle mě nejen moc hezky, ale je to strašně taky jednoduchý. A netrvá to ani moc dlouho, zabrám vám to podle mě tak půl hoďky max, jo? Takže myslím si, že je to fakt super věc a teďka na ty Vánoce myslím, že to bude i fajn vánoční dárek pro vašeho pejska. No a nebudu to dál zdržovat a pojďte si ho s námi vyrobit. Takže na výrobu parakordového obojku budeme potřebovat parakordové šňůry, plastovou nebo kovovou klipsnu, kovový kroužek nebo půlkroužek a potom pomůcky jsou zapalovač, nůžky a případně krejčovský metr. To je na to, abyste si změřili, jak velký obvod má váš pejsek kolem krku, ale já to udělám tak, že si vezmu obojek, který zůstane sedí dobře a vím, že je to jejich velikost, tak si to změřím podle toho, můžete to udělat stejně. Tak jo, a můžeme se asi na to vrhnout. A teda vyrobíme si tady tenhle ten úplně nejjednodušší typ tady tohodle prostě vzorku. A to je, myslím, že se tomu říká kobra. No a protože já jsem teďka dělala tady červený, tak dneska si s váma tady udělám tady mintovej, ale můžete to spojit i dohromady dvojbarevný. To je třeba tady ten, tak ten si taky můžete udělat. Barvy jsou samozřejmě na vás, ale já dneska s váma tady vyrobím mintovej. Takže jako první si ustřihneme aspoň 10 metrů tady týhletý šňůry. Určitě si říkáte, že je to hrozně moc, ale fakt, jak uzlíkujete, tak budete potřebovat fakt hodně toho. Takže aspoň 10 metrů by to mělo být. Takže já jsem si právě ustřihla už nějakých těch třeba 10 metrů, nebo nemusíte být přesně, ale fakt toho budete potřebovat celkem hodně. A zvlášť ty, který mají velkýho pejska, který má velký obvod, takže jako samozřejmě, kdo máte menšího pejska, tak toho můžete ustřihnout míň, ale abyste to nemuseli na to znova namotávat novou. No a teďka si vezmeme právě zapalovač, protože tady ty konce, jak máme ustřižený, tak ty teďka jakoby zatavíme, aby se nám to jako nerozmotávalo. Vůbec se toho nebojte, když tak si vezměte nůžky a můžete to jako za to. Hlavně prosím vás jako nešahejte na to, ať se radši nespálíte. Tak a teď si zatavíme ještě ten druhý konec. Tak. Tak já si myslím, že oba konce máme teda zatavený. A teďka už jdeme si vzít klipsnu, kterou máme tady, a jdeme to na to navléct. Tak a teď si chytneme takhle ty dva konce k sobě a musíme se dostat úplně na konec toho, kde vlastně nám to úplně končí, ale furt držíme v té stejné dílce. Tak a dostali jsme se tady takhle na konec. Jsme dojeli na ten konec a teď si vezmeme tady tu klipsnu. A takhle to tady tímhletím otvorem provlečeme. Tak, provlečeme. Vzniklo nám to takhle, jo. A teď tady to očko převlečeme přes tohle a vytvoří se nám tady takhle uzlík. A my ho hezky utáhneme. No a teďka musíme zase na tu úplně druhou stranu se dostat, takže si musíme najít ty konce, které máme na konci. Máme ty dva konce úplně konečný a teďka to tady takhle provlečeme z druhé strany teda. A teď je to, že si nastavíme, jak vlastně bude velký ten obvod toho obojku pro toho vašeho konkrétního pejska, takže to změříte a můžete použít teda ten krejčovský metr, že to podle toho uděláte, ale já si vezmu tady tenhle ten obojek, protože tenhle zůstane přesně sedí a naměřím si to podle té karabiny a podívám se, jestli to mám stejně dlouhý, asi takhle bych to dala, jo. Takže můžete trošku větší, aby vám třeba vyšlo, protože jak to budete uzlíkovat. Tak, mám to teda tady. Tak a jak jsme si to takhle chytli a odměřili, tak to teďka rozepneme. Dáme
stranou. Když jsme si to dali takhle na stranu a nezapomeňte na to, že jak máte ten obojek, tak abyste pletli na té správné straně, protože abyste to měli na tom vršku, abyste to neměli na tom spodku. A takže to teďka takhle máme. No a teď už si jenom rozdělíme dvě části a jdeme plíst. Tak a teď jdeme teda na to pletení. Takže začneme třeba pravou stranou, nebo to je úplně jedno. Vezmeme si takhle očko. Jo, takhle nám vzniklo očko. A máme tady tohle očko. A my tady tenhle provázek překřížíme. Provlečeme pod tím. A protáhneme tady tímhletím očkem. A vlastně nám tady vznikne první uzlíček. Tak. A teď to už jenom střídáme strany, takže zase sami. Děláme tady očko, vezmeme šňůrku, pod tím protáhneme a dáme zase. A máme tady druhý. Tak. Takže ještě jednou vezmeme provázek, děláme očko, vezmeme druhou část, protáhneme to tady tím a protáhneme prvním očkem. Tak, všechno a vznikne nám uzlíček. No a takhle utahujeme a děláme uzlíčky. Vždycky poznáte, když máte dělat další stranu, tak kde vidíte tady tenhle ten takhle uzlíček, tak víte, že máte teďka dělat na levé straně, nebo jak jste začali, a prostě to jenom střídáte. Takže potom už vlastně jenom jedete, takhle děláte uzlíčky. Je to strašně jednoduchý a vlastně jedete řadu potom. Takže pořádně nezapomínejte utahovat, aby jste to měli pevný. Aby se vám to nerozjíždělo. Tak. A potom už tady vlastně můžeme vidět, že nám vzniká tady ten vzoreček. A takhle pojedeme dál. No a teď si uděláte tady trošku delší kousíček. Můžete teda udělat i potom, ale protože tam potřebujeme dostat tady tenhle ten kroužek, který je k vodítku, nebo na připnutí, abyste měli pejska na vodítku, tak teď si ukážeme, jak to tam dát. Takže podívejte se na stranu, na který jste úplně jakože skončili, takže já mám teďka na levý. A vezmu si levej provázek, vezmu si kroužek, dám ho na provázek. Tak. Vleču to na to. Mám to tam. A teď vlastně už jenom klasicky, jak už jsme to dělali, tak si vezmete, děláte očko, provlíknete a máte to. No a vlastně vám vznikne normální uzlíček. Jenom teda na tady tom místečku máte kroužek. No a takhle vlastně pojedete zase znovu, takže teďka zase tady. Takže vezmu si konec, provlíknu, aby nám tam to, ten kroužek držel. Tak. Mám to tam. Mám takhle, provleču, očko, udělám. A zase hezky utáhnu. Jo? Takže nám vlastně ten vzorek jako pokračuje furt dál. Jenom tam v tom máme ten kroužek. Takže teď jsme si tam dali hezky ten kroužek na připnutí vodítka a už zase jedeme dál normálně stylem, kterým jsme jeli. Takže už zase bez toho, že bychom to tam na to navlíkli. A jedeme tady tenhle ten vzorek zase. Takže já teď to tady chvíli budu plíst a potom se vám zase ozvu s zakončením obojku. Takže já jsem teď asi nějakých 10 minut pletla, protože když už tam chytíte grif, tak je to strašně rychlý. No a jsem teda na konci. No a teďka jak to ukončit? Takže
Udělala jsem to tady úplně k tomu konci. Takže si střihneme konce. Tak. Táhneme pro jistotu. A takhle to vlastně k tomu obojku přimáčknu, aby se to tam zapeklo. Tak, já myslím, že dobrý. To samý uděláme teda i s druhým koncem. Tak. A přidáme to k tomu. Já myslím, že super. Obojek máme hotový, no, já myslím, že super. Takže takovejhle jednoduchý obojek nám z toho vyšel. Jak říkám, můžete vyzkoušet mnoho barev, různý kombinace, vzorky, jo, ale tady tohle je ten nejjednodušší. A jsem fakt ráda, že můžu vám ukázat celkem v pohodě obojek. No a já doufám, že se vám asi povede taky a budu vám moc držet palce. Tak my jsme na konci videa, já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste to taky hlavně nějak pochopili. Pokud vám něco nebylo jasný, tak neváhejte mi napsat do komentářů nebo na náš Instagram, na kterém nás určitě sledujte. Já se vám budu snažit nějak pomoct, nebo jestli si i obojek vyrobíte, tak mi pošlete třeba na Instagram fotku. Já to můžu sdílet u nás na Instastories a budu mít velkou radu, že jste to taky s námi zkusili. A můžete nám teda napsat i do komentářů, jestli se vám to povedlo, nebo jestli už máte třeba parakordový obojek. Já si myslím, že je mnohem lepší se ho vyrobit, že i sám máte takový ten pocit, jakože, že to je od vás a ne, že si to někde koupíte. No tak jo, takže můžete tady zanechat určitě velký palec nahoru, moc nás tím podpoříte, dejte nám určitě odběr a pokud nechcete přijít o další super videa, tak si zapněte i zvoneček. Tak jo, mějte se moc hezky a já se na vás těším zase u dalšího videa. Pac.